Představujeme vám Zantru, českou AI platformu a osobního asistenta, se kterým si denně povídají tisíce lidí. Pomáhá jim zdarma hledat odpovědi, doporučení i řešení pro každodenní situace. Do Zantry je zároveň zapojená i řada celebrit a známých osobností, které platformě propůjčily svůj hlas, až jsou jejími ambasadory. Právě i tyto reference tak dělají ze Zantry jedinečný nástroj, který na českém trhu nemá obdoby. Chcete dostat svou značku přesně tam, kde se lidé právě rozhodují a hledají odpovědi? Právě tam přichází na řadu Zantra Ads. Většina online reklamy je dnes jen digitální šum. Otravuje vás věcmi, které zrovna vůbec nepotřebujete. Co kdyby ale reklama nebyla překážkou, ale skutečným řešením tady a teď? Hledáte fitko na floře a vyskočí na vás sleva na ponožky? Nesmysl. V Zantře na to jdeme jinak. Pokud například napíšete potřebuji nutriční plán a krabičky v okolí Flory. Zantra odpoví textem a hned pod tím se elegantně objeví Zantra Adsbox s konkrétní nabídkou, třeba krabičková dieta boxí. Vaši nabídku zobrazíme přesně ve chvíli, kdy o ní uživatel s AI mluví. Reklamy se zobrazují podle tématu, na které se lidé ptají. To je kontextový targeting s přesností přes 90%. A funguje to úplně jednoduše. Dostanete přístup do vlastního rozhraní, kde uvidíte vše kolem své kampaně a můžete si ji sami spravovat. Nastavení zabere jen pár minut a máte kontrolu nad každou korunou. Vše je navíc úplně bez závazku. Reklama vyčerpá pouze tolik peněz, kolik se do ní rozhodnete vložit. Na start dostanete 500 korun kredit zdarma a až ho vyčerpáte, sami se rozhodnete, jestli chcete pokračovat. My ale věříme, že chtít budete. Získejte pozornost tam, kde se lidé skutečně rozhodují. Vyzkoušejte Zantra Ads.